banku. Jo, MC Janku, potači do banku. Stačí, když tam zjedeš tanku. A pak budeš mít naši skánku. Nakladeš vajíčka do Janku a vyloučíš banku jo, na tanku. Jo, a smrček dostan do skunku. Trošku mimo píso, nevadí. Jeden dál. No, a ty musí každý písu, a každý musí jeden pít. Takže já na MC Jankarek mám, když se náhle podělám, koupím si na Robina a udělám si Z něj mimina. z něj mimina. Jo! Jsem zlej! Já zlej! O ne. Ne, já jsem zlej. Nejsem vystavíš, že se vystavíš. To by si nebyl podívat. Ne. To si znovu hodí. A my uvěřili. A to byl MC Janek, který utekl ze scény. A praštil se do hlavy. Co tam? Tak. Ne. Bál se k sobě, Robine. Ne. Ty hajzle, to krajím. Bál se, ty hajzle. Tak, zoltám. A teď to dáme pravý den v Petru. Jinak jdete mi zima, bude proti MC Jankovi. To Janku, nenově.